Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Sable Online a dnes tady máme aktualizace, takže momentálně se nacházím v peninsule a měl by tady být teda nový závod. Já se předem chci omluvit teda k minulým aktualizacím, které jsem teda netočila, a to z toho důvodu, že u mě je problém ten, že je pokračování teda ve story questech, super, ale tady byl problém ten právě, že já nemám udělanou reputaci, takže já se k těm úkolům nedostanu. Takže můj jediný úkol je teď prostě dělat dokola tu reputaci u, já tomu říkám šišlík, prostě jako ten skřítek, abych teda si odemkla nějaký ty úkoly. Byly tam prý úkoly ještě nějak z předešlého questu, který já teda taky nemám hotovej, což mě teda mrzí, takže já se pomaličku a jistě asi k tomu nějak jako dopracuju a potom bych udělala jedno velký video zvlášť prostě. Freecore mi teda říkala, že je to skvělý, že ona je, je udělala, jasný, měla reputaci, a takže já jsem si řekla, že ty aktualizace teda jako vynechám a natočím je teď. Takže tady máme teda změnu takovou, že ten přístav v Soulhood Peninsula by měl být změněný, tak se pak na něj budeme rovnou kouknout. Potom bychom měli mít, ne novinku, ale změnu, co se týče Epony, která vlastně zahrnovala úkoly různý, aby si člověk vlastně otevřel tu Eponu a mohl do ní vstoupit. Tak od minulých aktualizací je to vlastně změněný a ty úkoly vlastně nejsou zapotřebí a hráči teda budou moc jít do té Epony jakoby o maličko dřív. Ten level tam prej furt je 14 prostě level, co si teda dobře pamatuju. A potom by tady měl být teda Black Friday a mělo by se to nacházet teda v Moorlandu, co jsem tak dobře četla. Hele, my se tam i půjdeme podívat, protože to mě i jako docela zajímá, co je tam za koníky, jaký jsou slevy, já jsem si to úplně nečetla. Ale jenom být jako zběžný informace. Tak ju! Taková otočka. Já bych jela rovně. Jsem koukala na tu vodu, jak je krásná. No a pak by tady mělo být ještě nějaký nový oblečení pro koně, jako výstroj. Na to se taky kouknem. A doufám teda, že já jsem řekla úplně všechno. Já skrz ty úkoly teda fakt jako nemůžu. Takže to buď se kouknete na někoho jinýho, nebo počkáte pak na mou variantu, i když já jsem prostě člověk, co si to nečte, když Freecore říkala, že tyhle úkoly jsou fakt jako hodně zajímavý a že doporučuje si to číst. Krát se mnou by to bylo pak jakože hrozně nadlouho. Takže kdyby zase se třeba někdo našel, kdo by klidně i pod tohle video mohl napsat víc o těch úkolech a já bych si o tom aspoň přečetla a snad bych si to do toho úkolu, který pak budu dělat, pamatovala aspoň nějaký malý informace, abych to jako nehrala jenom na blind, že nic nevím. Že to by bylo skvělý. Jup. Hele, ten závod je takový příjemňunkej. Krásný. Kolik je to dává? Experience. 150? OK, dobrý. Tak, my se teda půjdeme podívat na ten přístav, který je teda změněný. A potom bychom šli teda rovnou se kouknout na ty slevičky do Moorlandu. Čekajte, já nevím, kudy teď k tomu jít. Teď nevím, to je spíš tamhle, na té druhé straně bych řekla. Já nevím, jestli se tam... Já bych řekla, že jo, že se tam dá dostat takhle, ne? Aha, nebo je to tady? Ne. A nebo jsou to obě změny. Tahle možná je taky změněna, ale já fakt nevím. Je tady ten přístavík. Jo, takže jsem správně. Takže ten by měl být teda změněný. Já to nepoznám, protože já jsem takhle jako úplně nechodím. Takže já jim budu věřit. Jsou tady nějaký pruty na rybaření, pošta, super. A jsou tady... Oh, můj. OK. No, tady to úplně říkám, neposoudím. Co jsem si pak uvědomila? Tady to je jiný zvuk. Jsem to dělal... A teď to jako tak příjemně boňkne. Takže tohle by bylo k tomu. A teda my se teda jdeme teď momentálně podívat na ty trhy v Moorlandu. Takže víceméně, hele, dneska to bude ode mě informativní. Na ty úkoly teda bohužel se já nedostanu.
Takže aspoň ať máte nějaké video, ať slyšíte můj hlas, žiju, jsem v pořádku, nic mi není. Jenom prostě i ten čas, hele. Jo, je to hrozný, říkám, lepší to nebude, já se tady každý video takhle vymlouvám, to je hrůza, já vím. A člověk prostě jak je starší a má prostě jako hodně věcí na starost, tak ty videa prostě už jdou stranou a je to normální, no. Tak, už jsme skoro tu. Kde to teda má být? Já myslím, že to mělo být tady. Kde u Murlandu? Já je tady nemám. Počkejte. Já vidím ten problém. Ono to bylo možná na týden. To se omlouvám, to jsem teď řekl teda blbou informaci. Ježišmarja, no, takže já jsem úplně přešvihla. už to tady vidím. Takže bylo to asi do tady toho týdne. Tak to mě mrzí, takže moje chyba. Jo, už to čtu, 7 dní. Jo, jak máme teda ještě postaráno o koníky, což je taky super. Přišla, mám šťastného koně. Takže my se můžeme podívat teda do toho obchodu aspoň teda. Kouknout se na koníčka. Na novou výbavičku. Tak jsou jenom pocelovky, myslím, že tam bylo ještě něco navíc. Jo, a tohle. Pro mě asi tady nic, já jsem takový člověk, že má svoje věci, i když tyhle jsou hrozně jakoby ultra HD, jo. Krásná textura, všechno. Ještě pak to chce dokupovat jednou, hele. Jednou zase, už se k tomu pomaličku a jistě blížím. Tak jo, hele. Doufám, že jsem řekla teda všechno podstatný. Tak kromě toho Black Friday, to jsem teda udělala chybu a teda fakt není. Takže to se omlouvám. Takže no. To bylo fakt jako, to byly infa, jo. A až teda se dostanu k těm úkolům, já tady dodělám pak repku a uvidíme, ale co se z toho stane. Já si to budu natáčet krásně v klidu. No a my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!